Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady Ludvíčka Srdíčkového, paní doktorku Veroniku Fadlecovou z Pražské kliniky ve centru Duchek. A právě se proplachují jednotlivé otvory po odstranění drátku vnějšího fixátoru, který kocourek měl, aby jsme mu nějakým způsobem se pokusili zachránit kotníček. Uvidíme potom odstranění vlastně toho, po odstranění toho fixátorku, jak to s kocourkem bude dál a jak bude na tu tlapičku našlapovat. Teď zrovna jsme chytili drátek, který jde hůře, jinak šli úplně hladce ty ostatní, tak to je takový zákon schválnosti. A chtěla jsem říct, že Ludvíček byl zhruba 2 měsíce, protože minimální doba léčby je 2 měsíce, rentgenové snímky vypadaly dobře, jsou tu speciální kleště ortopedické, kterými se ucvikovali, vlastně ucvikoval ten vrch, to znamená tady takhle obrovský kleště a tady je ta hmota, která držela vlastně ten fixátorek dohromady. Takže přátelé, to budete mít takové rychlé videjko, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Ludvíček je úžasný a pevně věříme, že ten nový domov vyjde. Jo? Tady jsou drátečky, vždycky se to musí propláchnout, jednotlivá ta ranka a je to prostě úžasný, krásný, Verča si těch operací užívá, takže přejeme Ludvíčkovi a všem, ať všechno dobře dopadne prostě. Tak to zkrátka je, bylo to dlouhý, bylo to náročné ošetřování toho fixátoru a aby toho nebylo málo, tak Ludvíček, který spadl z velké výšky, v druhou nožičku měl vykloubenou. Takže mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.